Krásný dobrý den, mé jméno je Nikol Pazderová a vítám vás u sledování a poslechu podcastu Belly Pink Talks. Dnešní epizoda podcastu bude věnovaná sérii Průvodce rakovinou prsu a budeme si povídat na témata, která potkávají ženu s rakovinou prsu v průběhu onemocnění se skvělou onkopsycholožkou paní docentkou Laurou Janáčkovou. Ahoj Lauro, vítám tě v našem podcastu. A dobrý den. Paní docentka Janáčková se věnuje onkopsychologii téměř 30 let, je to tak? Je to tak, už jsem tak stará. Ne, vypadáš tak dobře, že? To si všichni musíme říkat a to je vlastně ten základ, co pomáhá nejvíc. Jako když se cítím vevnitř dobře, tak to pak zvládám, ale ne vždycky to jde tak jednoduše. Kromě toho, že se věnuješ onkopsychologii, onkologickým klientům ve Všeobecné fakultní nemocnici jako klinická psycholožka, věnuješ se i tématu partnerských vztahů, intimity, sexuality. Ono to i docela hodně souvisí s tou onkologickou léčbou, ať se to na první dobrou třeba veřejnosti nezdá. No já musím říct, že přesně tak jsem se k tomu dostala, protože vlastně celý život se zabývám onkologickými pacienty a v průběhu jsem zjistila, že mnohdy řeší vztahy, mnohdy je trápí vztahy, mnohdy je trápí muži i nevěrné ženy, je to vždycky tak vyvážené a samozřejmě máme-li problémy ve vztahu, je otázka času, kdy budeme problémy v sexu a máme-li problémy v sexu, je otázka času, kdy budeme mít problémy ve vztahu. A tak jsem se začala věnovat právě tomuhletomu oboru díky onkologickým pacientům a posléze otevřela jsem vlastně i praxi pro zdravé lidi, protože ty to potřebují samozřejmě taky. Když se dostanu na úplný začátek léčby rakoviny prsu, přijde ta hrozná zpráva, že ten výsledek je pozitivní, těm, že nám se často prostě zhroutí v tu chvíli svět, je jedno v jaký fázi života je zastihne. Ale co na tom začátku, co dokáže té ženě pomoct se tak nějak ukotvit a vidět něco, jako nějaký to světlo na konci tunelu? Na tom začátku je to samozřejmě pro každého člověka obrovský šok, protože nikdo nepočítá s tím, že by onemocnil. Můžeme mít třeba pochybnosti, může jít na vyšetření a může se bát, ale pořád někde ve skrytu duše touží potom, aby ta zpráva byla negativní. A teď, když se potvrdí, tak první, co je, tak v té hlavě najednou je ohromný zmatek a člověk neví, jak má reagovat, jak to může říct těm nejbližším, aby jim neublížil. A najednou vlastně vznikne i takový zvláštní pocit studu. Já jsem vždycky přemýšlela, proč to je, proč se člověk stydí za to, že je nemocný, bojí se tohleto říct, protože to bere jako své selhání, ale přitom to není jeho selhání. Na tom začátku úplně nejvíc pomůže lékař, protože komunikace právě mezi onkologem a ženou nebo mužem, kteří jsou nemocní, pomůže nejvíc, když je správně vedená. A to znamená, ta správně vedená nejen citlivě sdělit tu diagnózu, pokud ji skutečně vím a mám ji potvrzenou, ale následně i nabídnout ty možnosti a ten plán, co budeme dělat do budoucna. Protože nejhorší je ten čas, kdy já vlastně nic nevím, kdy mám částečně danou nějakou diagnózu a vlastně se čeká na dopotvrzení některých výsledků a rozhodnutí toho, jako jaká přesně se zvolí léčba. Jestli třeba nejdřív operace, potom se bude teprve dávat chemoterapie nebo obráceně a tak dále. A to údobí je strašně těžké a zdá se i dost dlouhé pro toho člověka. Takže úplně to nejlepší je, když vím, co se se mnou bude dít, když mám pocit, že můžu mít tu situaci pod kontrolou. A tím pádem je to i odpověď na to, jak to tomu říct těm nejbližším, rodičům, manželovi a možná časem i dětem, protože to také mnohdy trápí mladé ženy, ale vlastně kohokoliv, kdo je nemocný, právě to sdělení těm nejbližším. A tady, když to říkáme,
tak člověk má strach, aby se nerozbrečel, aby nevzbuzoval lítost, aby někoho zbytečně nezatížil, starší rodiče, aby neměli strach. Tak jak to říct? A možná ta rada je úplně nejjednodušší, říct to jednoduše, krátce, ale vždycky tam musí být ten plán z toho, co se dá dělat. To znamená, že řeknu právě, že mi sdělili tu diagnózu, ale že už je jasný, že je pomoc a pomoc je třeba v chemoterapii, takže nastoupím na chemoterapii, bude to a to. No, ale tím to nekončí, protože to je všecko jenom ten největší začátek, kdy si člověk říká, že na jednu stranu se mu zhroutilo všechno, protože se dostává do blízkosti pocitu toho selhání nebo pocitu řešení konečnosti vlastní, protože pořád v té hlavě je otázka konečnosti a na druhou stranu chodí do práce, má rodinu, má děti nebo studuje a vlastně najednou ten svět se úplně změní, zhroutí a on nedovede si představit, co bude dál. Takže takové to kolísání toho, že vlastně to zvládnu a budu silný a budu všecko postupovat a chodit a studovat do práce, budu chodit a studovat u toho, tak to je na tom začátku to odhodlání. A někdy v noci lítost, smutek, proč já, proč mě to potkalo. A tady potřebujeme ty blízké. A potřebujeme strašně moc proto, aby nás obejmuli, aby řekli, že to zvládneme, aby nás uklidnili, anebo jenom se přitulili, ale my jsme věděli, že tam jsou a že na to nejsme sami. No a v momentě, kdy nabereme tu sílu a jdeme do té léčby, tak jsme odhodláni vyhrát všechno zvládnout, protože ta dnešní medicína nabízí celou řadu možností a ten vývoj je tak velký, že už nemáme takový strach z toho, že bychom to nezvládli, protože vidíme okolo sebe a ve svém okolí často blízké kamarádky, známé, kteří se potýkali s tou nemocí nebo potýkají a zvládají dobře, ale přesto je tam strach, jak já to budu zvládat. No a přijde první chemoterapie, přijdou vedlejší účinky, přijde únava a člověk začíná kolísat a začíná přemýšlet, jak to bude dál. A v tenhle ten moment asi to, co je nejhorší pro mladou ženu, je, když ztrácí vlasy. Když přichází vlastně o svoji krásu a o to, co považuje, že je cenný a najednou má pocit, že se před zrcadlem nepoznává. A to mě je vždycky strašně moc líto, protože vlastně ta dnešní doba má možnosti, kdy vlastně nemusí ženy přicházet o vlasy, kdy můžou vyhledat si pomoc, která vlastně můžou mít chemoterapie a současně si zachovat vlasy. Akorát v naší republice jsou pouze 2 přístroje, které to umožňují, takže ne všechny ženy se tam dostanou. Ale já věřím tomu, že než půjdu do důchodu, tak jich tady bude spousta a ženy nebudou trápit právě to, že přichází o vlasy, o obočí, o řasy a že se mění před očima a budou řešit jenom ty vážné věci, které potkávají v rámci vedlejších účinků. No a při těch prvních chemoterapiích časem zjistí, že už ty vedlejší účinky nejsou tak hrozný, že prostě se dá mezi chemoterapiema kromě únavy normálně fungovat a že některé z nich můžou i pracovat a že některé z nich můžou normálně žít a že pak zase přijde to období, tak tam už nabíjí to období, kdy zase přijde ta léčba, vrátí se to a zase jim chvilku nebude dobře. Takže to je to první seznámení s bolestí, se strachem, s úzkostí, s očekáváním něčeho špatného, kdy člověku střídá se pocit napětí a pocit toho, že pořád čeká, co bude, odkud to přijde, co ještě mi sdělí. A pak zase takový ten pocit, že jsem silná, že to dám, protože já musím být silná, já nebudu fňukat, já to všecko zvládnu. Myslím si, že v tom počátku pomoc psychologa je strašně moc fajn, protože onkopsycholog nejenže může probrat společně celou řadu věcí a dovysvětlit to, co v čem mi není jasno, protože
asi to nejhorší je, když si toho člověk hledá na tom internetu a teď tam najde všechny ty vědecké studia, to najde tam ty hrůzy jestli někdy. doporučuješ googlovat, když se čeká na ty výsledky. Já to vůbec nedoporučuju, protože tam mám strašně moc mladých žen, který přicházejí s těma informacemi z toho internetu a často jsou vystrašený, ale každý člověk je naprosto individuální a samozřejmě nikdo nezapadá do těch tabulek, takže já si myslím, že je lepší to spíš o tom promlouvat s lékařem, s odborníkem, anebo právě třeba o těch svých pochybách si promluvit i s psychologem. No a nejen o tom. Ještě dál o těch věcech, co mě napadají, protože ta hrozba té zásadní změny toho života, to zda budu moct zachovat práci, zda náhodou to nebude tak, že bych mohla být na obtíž svému okolí, třeba právě v době po chemoterapiích na někom eventuálně závislá, vzbuzovat lítost. Jak to říct v práci, jak to říct okolí, aby to nevzbuzovalo lítost, jak tam říct v práci, že třeba nezvládám pracovat na celý pracovní úvazek. Ale co když si nemůžu dovolit mít menší příjem, protože platím nájem? Takže tisíce věcí a problémů, které jako člověka zahlcují. A k tomu samozřejmě i tisíce otázek, co bude dál se mnou, jak zvládnu vychovávat děti, jestli vůbec můžu mít dál děti, jaká jsou rizika toho, jestli můžu si plánovat život stejně, jako jsem si ho plánovala předtím. No a tady si myslím, že právě ta komunikace je to nejlepší, co může být, protože přináší nejen odpovědi, ale přináší taky úlevu a uklidnění. A to nejen ve formou toho, že si povídám s někým, kdo má nějaké zkušenosti a může mi být rádcem nebo může mě provázet na té cestě, ale i třeba v rámci té psychiky nás žen, protože my, když máme nějaké problémy, ženy speciálně, tak o tom mluví a v průběhu toho hovoru si vlastně dochází k těm výsledkům. Když to muži to mají jinak. Takže ty partneři těch nemocných partnerek, těch nemocných žen vlastně většinou to utnou a řeknou, to zvládneme, to bude dobrý a vlastně smetou všechny ty obavy někam po to, teď jsme třeba dva, teď jsme silní a ty to dáš, ty seš ta dobrá. Ale ta žena si to potřebuje všecko v té hlavě srovnat a tím, že vlastně si to povídá, dochází a dostává situaci pod kontrolu a to jí i zároveň uklidňuje a vlastně jí to připravuje na to, jak a kdy jako se může nejvíc jako zmobilizovat ty síly. Samozřejmě je pak celá řada psychologických metod, které snižují úzkosti, snižují ty strachy, nachází odpovědi na celou řadu věcí, které tu ženu trápí, pomáhají se sebevědomím, pomáhají třeba právě navodit tu správnou komunikaci ve vztazích, můžou třeba i jako rozebrat záležitosti, které se týkají, jak to sdělit dětem. Protože někdy se to dětem neříká, ale samozřejmě to dusno a to napětí, ať chceme nebo nechceme, tak v té rodině je. Takže to dítě to nějakým způsobem vycítí a když to vycítí, tak paradoxně ještě víc zlobí. Takže člověk je unavený, řeší celou řadu problémů, ale pak se stává to, že je ještě podrážděný, protože není schopen zvládat to všecko tak moc. No a tudíž se to odráží v těch vztazích, takže je potřeba správně, vhodně, vzhledem k věku informovat děti, správně komunikovat s těmi nejbližšími, rozdat jim úkoly. To je důležité, rozdat jim úkoly, protože i ti nejbližší mají pocit, že jsou na to sami. A že jako prostě oni vnímají to sami, taky mají strach, ale když ho řeknou nahlas, tak se bojí, že jako by tím toho druhého, že by mu jako ten strach jeho snížili, nebo že aby to nevzbuzovalo to, že nejsou dost silní, že oni by tomu třeba nevěřili. Tak je potřeba, aby i jsme je naučili navzájem komunikovat, navzájem si pomoci a
aby věděli, kdy pomohou slova, kdy pomůže obejmutí a kdy pomůže úplně obyčejná věc, třeba odvést na chemoterapii nebo od nejbližších zavolat, jak se máš, nepotřebuješ něco, nebo uvařit, nebo vyzvednout děti ze školky, nebo a ta je přesně, jak ty říkáš, praktická pomoc, která pomůže obou. Protože když ten druhý ví, že něco může udělat, tak se mu uleví. Nejhorší je pro oba dva ten pocit, že nemůžu udělat nic a že jsem vlastně odkázán na něco, co je někde mezi nebem a zemí. No a takhle tam lítá teda ta kolísa, ta labilita psychická, která jde nahoru, dolů vždycky, když mám ještě tělesné nějaké nepříjemnosti, tak jsem na tom ještě hůř. No a pak vlastně pomáhá i to, kdy si odčítáme ty dny, kdy si říkáme 1 chemoterapie, 2, teď mám cyklus hotovej, teď mě čeká změna chemoterapie. Aha, už se blížím ke konci, už bude konec, jak vždycky bylo na vojně, jak se tam ostřihávali, tak přesně tak. A pak tak a teďkon už mě čeká operace a po operaci už. A teď už můžu se cítit skoro zdravá a teď už bude a teď. A to je hrozně fajn. Protože to soustředění jenom na tu krátkou dobu pomůže k tomu, aby jsme jako měli před sebou ty cíle, které chceme zdolávat a postupně je zdoláváme, protože v podstatě nic jiného nám nezbyde, ale přesto si nikdo nedovede představit, kolik síly, naděje, strastí, vnitřního utrpení a odvahy v sobě musí najít ten člověk, který vlastně se potýká s takovouhle nemocí. Protože leč se teď zdá, že je to častá nemoc, tak pořád je to nemoc, na kterou se také umírá. Tudíž otázky konečnosti nás napadají a nikdo nechce umírat mladý. Ty jsi krásně popsala úplně celý proces od začátku až vlastně do toho, kdy jsme si nastavili ten konec pomyslně, to světlo na konci toho tunelu. Ale ze zkušenosti vím, že hrozný bývá začátek, ta nevědomost, přesně jak jsi popsala, to čekání na ty výsledky, pak ještě ta komunikace, říct to rodičům, neříct, teď se člověk neví, aby jim ještě nepřihoršil, to okolí neumí pomoct, ta komunikace je důležitá, ale mně se často s prací, s pacientkami zdá, že pro ně nejtěžší bývá to, když už je to všechno nejhorší za nima. Slyší tu větu, že jsou v té remisi a to okolí hurá. K tomu jsme se upínali, teď budeš máma, manželka, jako byla dřív, ten rok jsme tady nějak zvládli, všichni pomáhali, odvezli děti do školky, uvařili, tchýně přijela umýt i okna, ale teď ty se máš jako vrátit do té práce, teď máš přijmout to, že teda ty vlasy nějak rostou, tím, že nám někdy zůstanou kila navíc, teď to prso není, nebo je tam jizva a teď vlastně začneš být víc unavená, ale už nemáš tu léčbu, do toho nechodíš každý týden až 3 k onkologovi, on řekne přijď za 4 měsíce a ty se bojíš. Teď najednou stane se to, že koho si potkávala na chemoterapii, na ambulanci, na tu nemoc zemřel a ten strach se objeví, píchne v lokti, myslíš si, že máš metastázy v kostech, bolí trochu, prochladneš, myslíš si, že máš hned tady to zpátky a to z mýho pohledu pro ty ženy je skoro jako nejtěžší, že v tom jsou sami, to okolí už jim jako moc nepomáhá a jak z toho ven, aby z toho nebyly deprese nebo nějaký úzkosti. Když vlastně se dostáváme do remise, tak si musíme uvědomit, že je potřeba začít ten život žít jinak, než jsme ho žili dosud. Protože dosud mnoho žen žilo v trysku a užívalo si plně ten život a ta nemoc najednou to přetrhla. A teď, když je po té nemoci zdánlivě, jako jsme jakoby zdraví, tak pořád nejsme stejní. A ty si dobře popsala, že nejsme stejní už jenom vizuálně. Po různých druhách léčby hormonální se přibývá na váze, rostou nám pomaličku vlasy, mění se náš výraz, nenosíme ten samý šatník, co víc a správně si popsala, jsme víc unavené. Ale přesto najednou, když už nějaký ty vlasy máme a snažíme se vypadat dobře a namalujeme se, aby jsme se i cítili dobře, tak přesto to okolí má tendenci se chovat hurá, jsi zdravá. Je to tak, protože na tobě nic nevidím. A když na tobě nic nevidím, tak ti nic není. A tady si myslím, že je potřeba zjistit tak,
takhle už dál ne, já můžu jenom odsuť a podsuť. Takže nejen pracovat na sebevědomí, co většinou pracujeme už od začátku vlastně té léčby s pacienty, ale to, co je důležité, kromě toho je uvědomit si, kde jsou mé hranice, naučit se říkat ne, naučit si říct o pomoc, nestydět se dojít v práci, říct, že prostě té práce je tolik, že to nezvládám, že potřebuju třeba chodit ráno do práce déle, nebo že potřebuju větší čas, nebo že potřebuju home office častěji. Nesnažit se požádat i o pomoc v rámci třeba pomoci sociální, nebo požádat si o částečný invalidní důchod, nebo o to, co vlastně, na co mám nárok a o čem se nemluví, anebo o čem si myslím, že to není nic pro mě, protože já jsem přece mladá a musím ty věci zvládnout. Tak nemusím, protože to, co je nejdůležitější, je zdraví. Je zdraví a jsem já. A naučit se fungovat, že na prvním místě jsem já, a pak to ostatní, i když mám děti, manžela a tak dále, je pro mnohé ženy velmi, velmi těžké. A to si myslím, že je ten začátek. A když se naučím tohle, tak je potřeba si stanovit nějakou pravidelnost. Kdy budu chodit do práce, jakým způsobem budu žít, jak se budu stravovat, kolik věnuju sobě, kolik rodině a mít to rozplánováno plus minus, aby zbyl čas pro mě, pro vás, pro to, aby člověk mohl být i sám bez dětí. A k tomu ještě pořád je potřeba vědět a připomínat těm svým nejbližším, že potřebujeme pořád jejich pomoc, už ne tolik, ale alespoň nějakou. A tady hodně často pomůže nejen vysvětlování, občas rodinná terapie, ale taky to obyčejné sdělení a poděkování a požádání, které nám někdo jde moc těžko. Ty si nedokážeš představit, jak je někdy složité, aby ženy třeba si řekly o tu pomoc, aby si řekly tchýni, že potřebují, když už mají pocit, že jsou zdravé, že potřebují jako pomoc právě třeba s těma oknama, aby to chápal manžel, aby třeba najednou na nich nebyly všechny ty děti a všechno tohleto a ještě to vaření a abych se cítila dobře, když má přijít manžel domů a jako já mám mít obstarané děti a ještě večeři a vlastně když jsem půl dne doma, tak bych měla fungovat. A to ještě není všechno, to mě ještě čeká to, že všechny uspím, všechno dám do pořádku a teď ty si správně naznačila ty jizvy a šrámy, které zůstávají na tom těle a to, že se člověk musí naučit žít v tom těle. Tak jak prodat vlastně ty vlastnosti, které mám v sobě, aby ten druhý si jich vážil, nestratila jsem jejich úctu, nestratila jsem lásku a zároveň se nedostávala do té situace submisivní, kdy mám pocit, že dělám víc, než můžu a není to oceňováno a vlastně nejsem z toho šťastná. Takže vybalancovat svoje zdraví, svoje štěstí, svoje možnosti a schopnosti s tím, aby člověk zvládal rodinný každodenní život, je někdy složité. Ale začíná to zase jenom u nás samých a u tom naučit se být trošku sobecké, víc brát a umět si říct nejen o pomoc, ale i o dobré slovo, i se pochválit, prostě fungovat tak, jak jsme to dosud nedělali. Takže je to opět o té otevřené komunikaci a umět si postavit sám za sebe, ale asi to začíná teda o tom si uvědomit, co já potřebuji, že je to víc času, víc odpočinku, víc třeba i péče o ten vzhled. Naučit se poslouchat vlastní tělo. Naučit se poslouchat a pochopit, že teď nemám žádné rezervy, jak to bylo dřív, že jsem nemusela jít spát, mohla jsem pařit, mohla jsem dělat spoustu věcí, mohla jsem pracovat od nevidím do nevidím, mohli mi šéfové nandavat té práce 1000, ale teď už to tak není, protože já nemám rezervy. Tehdy jsem mohla brát, protože jsem je měla, ale teď po nemoci nemám žádné rezervy a vlastně beru ze své podstaty. To znamená, že vlastně se vysiluju, tím, že se vysiluju, oslabuju imunitní systém a dávám šanci na to, aby se nemoc buď vrátila, nebo se cokoliv stalo s námi špatného, co si nepřejeme. To znamená, musíme se naučit poslouchat sami sebe a znovu je to práce na sobě, protože to okolí, jakmile vidí hezkou ženu, pro ně už teď hezkou, když zažili vlastně
vlastně ty těžké období a mají pocit, že je zdravá, tak prostě na ní klidně naloží všecko, jak to má být, protože teď jsou na řadě oni. Teď si oni musí odpočinout, teď oni musí fungovat a teď teda ty něco. No a tady odolovat proti tomu a snažit se pracovat. My si to tady povídáme strašně jednoduše, ale je to hrozně těžký, protože když se normální, zdravá mladá žena zhubnou, tak si vezme dietu nebo sama drží nějakou dietu, dá pravidelnost, nějaké cvičení a prostě časem zhubne. Když chce zhubnout člověk, který má po chemoterapiích, hlavně v hormonální léčbě, když je oslabený, nemá tolik síly, tak to jde strašně těžko. A musí jíst, musí fungovat, musí se naučit přijmout nějaký kila navíc a musí by se naučit ty pohledy protože vnímá ty pohledy toho okolí a musí se naučit je prostě nevnímat, protože on má v životě to nějak trošku jinak a začít si vážit jiných hodnot. A ta přeměna těch hodnot a toho, jak to funguje, ale zároveň makání a tvrdá práce na sobě, tak ta přinese pak ovoce. Ale to ovoce, že jsme pak už zdravé, hezké, umíme si říct, máme za sebou těžkou životní zkušenost, to znamená, že psychicky jsme vyzráli, tak to pořád ještě není všechno, protože pořád tam někde vevnitř je ohromná rána a jizva z toho, co jsme vlastně prožili. Ta hlava to nevytěsní a pamatuje si to. A jakýkoliv z okolí někdo umřel, jak si říkala na začátku, kamarádka to nezvládla. Někdo blízko je nemocný, někde se o tom píše, Ježíš za 14 dní má mít na vyšetření. Co víc, teď mě tady píchlo a náhodou nehubnu moc rychle. A co se děje teď? Tak to všecko jako vyvolává vevnitř strach a úzkost. A jako kdyby se vrátilo to zpátky a nastartuje to prostě to napětí, které tam je a které je potřeba se naučit snižovat a naučit se ho zvládat. Protože když ho nezvládáme a je časté a k tomu ještě celá řada těch vedlejších vlivů toho, že jsme přepracovaný, unavený v povinnosti, tak skutečně vede buď k sebelítosti nebo k agresi, která se pak odráží zásadně ve vztazích a překonali jsme nemoc a nakonec jako nezvládneme svůj vztah a ohrožujeme si vlastně tu psychickou stabilitu tím, že si podřezáváme to, co je pro nás nejdůležitější a co nás dělá zdravý, šťastný od začátku života až do jeho konce, což jsou ty vztahy. Takže tady je potřeba určitě znovu třeba právě už dobře navázaný vztah s tím psychologem, ke kterému mám důvěru a který zná třeba celou tu moji rodinu. A ke mně, když ty ženy chodí, tak často si pak promluvím s manželem a někdy to není tak, jak to oni vnímají, ale třeba je to tak, že tomu manželovi jenom vysvětlíme, co ta žena potřebuje. Je to její manžel, je s ní 10 let, měl by to vědět. On to ví, ale není schopný to říct, protože to pro něj není běžný. Jako kdyby se styděl a vůbec mě nikdo nehladil, říká, mě nikdo neříkal tohle. A já tohle to chápu, ale přijdou ven a zapomenou. Tak je fajn, když vědí, co můžou, co nemůžou a když umíme spravit ty drobné roztržky, hádky a umíme je spravit včas, než se z nich stane něco horšího a hlavně, když dokážeme vysvětlit, že některé reakce nejsou přehnané, ale že jsou způsobený právě tou situací, kterou jsme museli zvládnout a těma jizvama, co si tam v sobě neseme. Důležitý je asi se nesrovnávat i sama se sebou, co bylo před nemocí. A důležitý je teda otevřeně komunikovat, ale i přesto, když se na sobě snaží. Srovnávat. Ty jsi tady řekla, já ti do toho skočím. Nesrovnávat, ale říci, co novýho jsem se o sobě dozvěděla. V čem jsem lepší? Co mi to dalo? A když se zeptáš kohokoliv a ty se ptáš a víš to, že se ptáme často, když jsme začali třeba dělat kurzy sebevědomí, tak jsme se taky ptali, co vám to dalo. A dalo vám to změnu hodnot, uvědomění si vlastní síly, uvědomění si ceny času a těch možností, co nám to dává, je velké množství.
A na tomhle se musíme stavět, protože když jsme to zvládli a zvládli jsme to tak dobře, že jsme nejen přežili, ale že jsme se vrátili zase zpátky a jsme schopní to, teď by každá asi nám řekla, co všecko zvládá, tak prostě v tom životě už nejsou větší překážky. Prostě to zvládneme zas a co víc, máme porozumění, pochopení a už víme taky, jak pracovat sami se sebou a už nedovolíme nikomu, aby nás stresoval, aby nám ubližoval, aby vlastně tlačil na nás víc a aby my jsme šli přes svoje vlastní hranice. A když náhodou teď někoho napadlo, kdo to poslouchá, že to dovolí ještě, tak ještě je potřeba na sobě pracovat. Tak ještě není v cíli. To je všechno hrozně hezký, ale jak jsi sama řekla, ta cesta je hodně těžká. Je skvělý, když to všechno zvládnem a na tom se dá asi stavět, pochválit se za to, co jsem všechno jako pro ten svůj život udělala, že jsem si ho vybojovala. Ale přece jenom prostě, když jsem v té běžné denodenní rutině, nezvládám tu práci v práci, zapomínám, nejsem už tak skvělá, výkonná super žena, do toho při hormonální léčbě třeba není ani chuť na nějakou intimnost s tím partnerem, tak je to hrozně těžký. Některý ty chlapy prostě mají pocit teda, že jako ta žena o ně už nemá zájem. Člověk, když musí žít třeba s tou epitalzou, než dojde k rekonstrukci nebo než to dokáže přijmout, tak je to hrozně těžký. Dokážeš v téhle intimní oblasti těm ženám nějakým způsobem poradit? Určitě, protože problémy v sexu a v intimitě má každá žena, která vlastně se s tím potýká. Ale ještě bych chtěla říct k tomu, co jsi řekla předtím. Ty jsi řekla, jsi provedla takovou dlouhou větu, co všecko žena nezvládá, až si se teprve dostala k té intimitě. Nemusí být výkonná, nemusí to zvládat. Stačí, že je žena, stačí, že je někdo s ní rád, stačí, že její úsměv jako vytvoří třeba radost pro někoho, stačí, že rozdává lásku. Nemusí být super výkonná, super žena, která všecko zvládá. Tak to je ta první oblast. A druhá oblast začíná s přijetím sama sebe. Uvědomění si, že ta moje hodnota je úplně někde jinde, než v těch prsou, které teď chybí, než v jizvách a než v kilech navíc. Ale to, proč mě mají rádi, proč mě má to okolí rádo, je proto, že jsem dobrá máma, že jsem milá, laskavá, chytrá, že dokážu pohladit, že dokážu povzbudit, že jsem nikdy nikoho nenechala v problémech, že dokážu krásný mandaly dělat, že jsem tuhle přinesla někomu dárek a udělala jsem radost, že jsem náhodou myslela na nějakou svoji kolegyni, pacientku a došla jsem právě třeba k vám do té skupiny a tam jsem jí něco dala, nebo jsem jí něco vysvětlila, nebo jsem jí zavolala, že jsem dobrý člověk. To je základ. A hnedka potom je potřeba znovu si uvědomit, co můžu, co nemůžu, protože každá žena touží po blízkosti. Blízkost a láska je to, co je nejdůležitější, ale muži pod tím někdy mají představu, že milování je sex a chtějí pouze soulož a málo která žena to zvládne, speciálně když je nemocná, nemá chuť, má sníženou chuť díky léčbě, díky celé řadě věcí, tam je psychická složka, i fyzická, i vlastně schopnosti, i možnosti vedlejší účinky různých, nejen léků, které léčí rakovinu, ale třeba i antidepresiva a tak dále. Takže i když má sníženou chuť, tak pořád touží po blízkosti. A tohle, na tom je třeba pracovat. Vysvětlit tomu partnerovi, jak to mám já, že tím, že vlastně se ho nedotýkám nebo nechci sex, neznamená, že ho nemiluju. A když o tom oba mlčí, tak z toho vznikají právě ty nejčastější problémy, protože muž se neodvažuje, anebo pak když se neodvažuje, žena si říká, nelíbím se mu, nevzrušuju ho. Když se odvažuje moc, tak žena nechce doteky, protože se bojí, že čím víc on jí bude objímat a poplácávat po zadku a jako na ní šahat, že bude chtít víc, že bude chtít sex a že ona to nechce, protože jí to bolí, protože je to nepříjemný, protože na to nemá náladu, protože z něho nemá radost, protože třeba neprožívá orgasmus a to všecko jsou nejčastější problémy, se kterými se ženy musí naučit potýkat. Ale tak se pak ze vztahu najednou vytratí
blízkost, protože najednou se nedotýkají. Najednou ten muž cítí, že ona to nechce, tak to nedělá. Pak už si ani nepohladějí a pak si každej najednou žije v tom svým vnitřním životě a každej se sebe lituje nebo tu situaci nějak řeší po svým. A ne vždycky to řeší šťastně. A právě proto je tak důležitá komunikace a vysvětlení, co můžu, co nemůžu a vždycky hledat řešení. A mám-li problémy v sexu, je to nejmenší to sdělit. Sdělit to svému lékaři, který to může řešit, anebo právě přijít do ordinace a sdělit to, protože mám hodně moc pacientek, se kterými to řeším a je vždycky spousta možností, kdy je možné, jak já tomu říkám, mít lásku, mít blízkost, necítit bolest, cítit jenom příjemné věci a zároveň mít to milování v posteli. A to je strašně fajn, protože to ten vztah ještě víc prohlubuje. A postupem času se vrací nejen síla, ale i třeba chuť a přes doteky a nekoitální aktivity se dostáváme i k tomu, že třeba prožijou ženy orgasmus znovu a někdy ho musíme učit muže, to bohužel taky, protože ty vůbec nevědí, jak na to někdy, takže i muži, kteří jsou třeba 10 let ženatí, nevědí pořádně, jak správně se dotýkat, protože někdy se nedotýkali tak dlouho a tak moc, jak to potřebují ženy, které jsou buď v léčbě nebo po léčbě krátce. Takže všechno jim vysvětlíme, naučíme, no a pak už to záleží jenom na nich a mají před sebou úžasnou dobu, protože vlastně najednou z ničeho nebo z toho mála, kdy se budovala ta blízkost, tak se může budovat ještě vztah tělesný. To, že si hledají místa, které se jim líbí, když je hladí, že prožívají prožitky, že jsou zaměřený na ty prožitky a že žena říká třeba, že tak dlouho ještě nikdo nikdy nehladil a že je to strašně fajn, možná lepší než cokoliv jiného. A že si k sobě začnou objevovat sami sebe a najdou tu blízkost a najdou vlastně šanci, jak to prohlubovat k tomu, aby se vrátili zase k normálnímu životu. A jde to. Takže si myslím, že určitě stud a nějaký ostych to sdělit nejen doma, ale i mluvit o sexu i třeba s psychologem nebo s někým vyhledat pomoc v téhleté oblasti, takže není na místě, protože může vyřešit tu situaci. Bohužel já vím, že ženy by byly třeba rády, kdyby lékaři se ptali, kdyby lékaři o těch věcech mluvili. Ale praxe ukazuje, že ne vždy o tom mluví a že přestože umí dát radu, umí výrazně pomoci, umí poradit i cíleně s konkrétními problémy, tak když tam není otázka, tak není odpověď. A někdy jsou tak přetížení, že vlastně myslí na tu základní diagnózu a už neřeší tohle. Tak od toho jsou třeba právě ty psychologové, kteří se řeší i vztahy a sex a tady se můžu svěřit a mluvit o tom a pak třeba večer si jenom povídat s manželem o fantaziích, o sexu. To je přece fajn, to se vrátí zpátky zase někam do té puberty, kdy byly i doteky vzrušující a jakmile se vrátí tohle, ten začátek toho vzrušení, tak to je to semínko, ze kterého pak vyroste ta kytka. Ty on tak krásně vyprávíš, to vypadá tak hrozně jednoduše, ale je to o té otevřené komunikaci, ať už směrem k lékaři, nebát se o pomoc, ale hlavně komunikovat i s tím partnerem. Úplně poslední věc, když ta žena opravdu jí vyplivne ta onkologie, má přijít za ty 4 měsíce a připadá si na všechno sama. Připadá si ošklivá, připadá si unavená, smutná, má strach. Dokážeš krátce tím svým pozitivním přístupem a vůbec s tou svojí zkušeností jí něco poradit, tak aby si to odnesla dneska tady z toho podcastu domů? Jo, myslím, že úplně nejkratším. Přijďte za mnou. Děkuju moc.
Teď budeš mít ale hodně naplněnou ordinaci a už teďka ty termíny nejsou úplně jednoduchý. My tady máme i asistenta paní doktorky a myslím, že se teď křižuje nad tím diářem. Já si myslím ale, že vždycky to uvědomění si je třeba něco dělat, je začátek toho, kdy začneme něco dělat. A pořád je to tady. Myslet na sebe a začít od sebe. Musím se vyspat, musím se dobře najíst, musím se cítit dobře a k tomu potřebuju čas. Tak ten čas si dát, abych všechno to měla. A někdy stačí málo, někdy stačí opravdu vzít si hezký šaty, namalovat si pusu jako ty, prohrábnout si vlasy a hned se cítím na chviličku víc, protože to štěstí a ta pohoda, ta spokojenost je v naší hlavě a není to v našich výkonech. A myslím, že o tom to je a někdy to potřebujeme říct sami sobě, svým blízkým, svýmu manželovi a dokonce i svým dětem, protože tam, kde jsme odpovědní, jsme hlavně za sebe, protože jsme vzory právě pro ty děti a ty se po nás učí. Buď to, že budeme strašně obětovat se a budeme pracovat víc a pak to budou dělat i oni a necháme se využívat a vlastně přináší to celou dobu řadu těch rizik. A nebo, že je naučíme žít zdravě. A to je myslet na sebe. Děkuju moc. Děkuju nejenom tady za ty krásný slova, který jsi v našem podcastu dneska s námi sdílela, ale i hlavně za to, jak moc pomáháš nejenom ženám s onkologickým onemocněním. Děkuju za to, že jsi si udělala ve svém nabitém diáři čas. Přišla si s námi dnes do podcastu Belly Pink Talks a vám děkuju, že jste doposlouchali až do konce. Kontakty vám necháme v komentářích a pokud potřebujete pomoc, nebojte si o ní říct. Budeme se těšit příště. Naslyšenou a na viděnou. Nashledanou a držím vám palce.